polovinu pouze v Planeo Elektro. Jdi a kup. Na polovinu pouze v Planeo Elektro. Jdi a kup. V Planeo Elektro dostanete teraz striebor na darček v hodnote 7% ceny nákupu. Výpredaj Planeo Elektro pokračuje. Na splátky a bez navýšenia. Planeo Elektro rozdáva 1000 vzdrum zadarmo len za 25,90. Milánkové v plat 9 korun. Tak šup do Planea. Planeo Elektro. Tak šup do Planea. Milánkové právě 3 korun. Tak šup do Planea. Milánkové v Planeo 99 korun. Tak šup do Planea. Milánkové právičky. Tak šup do Planea. Milánkové právě korun. Tak šup do Planea. V Planeo Elektro 9. Ví do Planea. V Planeo Elektro. Žu do Planea. V Planeo. A do Planea. V Planeo Elektro. Jedu do Planea. V Planeo Elektro. Do Planea. V Planeo Elektro. Vím do Planea. V Planeo Elektro. Príďte si do Planeo Elektro pre majte o starosť menej. Planeo Elektro. Elektro pre každého. Planeo Elektro. Planeo Elektro. Elektro pre každého. V Slovensku. Planeo Elektro. Elektro pre každého. Planeo Elektro. Planeo Elektro. Elektro pre každého. Predajniach a na Planeo.sk. Na Planeo.sk. Na Planeo.sk. K nákupu vám pribalíme loptu s podpisom Borisa Valábika. Viac na Planeo.sk. Kúp čokoľvek, registruj svoj nákup na Planeo.sk a hraj o vrátenie 100% hodnoty nákupu. V Planeo Elektro 9 eur. Planeo Elektro. Elektro pre každého. Od 5.7. K tomu zadarmo. Viac na Planeo.sk. Parádní výprodejové slevy. V Planeu máme extra slevy. Z Planeo s úsměvem pro všechny. Planeo právě probíhá. Planeo s úsměvem pro všechny. Planeo s úsměvem pro všetkých. V Planeu máme pouze ten shopu Planeo.cz. Planeo s úsměvem pro všechny. Vánoce nám klepou na dvě. Elektra až po hračky. Planeo s úsměvem pro všechny. Planeo právě. Planeo.cz. Planeo s úsměvem pro všechny. V Planeu jsme spustili shop Planeo.cz. Planeo s úsměvem pro všechny.